Dobrý den, já se jmenuji Nikola Kotelová a tady je moje partečka. Já vás moc zdravím, já se jmenuji Adéla Klingelová. A vítáme vás u našeho prvního dílu mužského prostoru. Tím dnešním tématem, co je nějaký tím dnešním tématem? Dnešním tématem by měly být muži a emoce. Takže já jsem na to zvědavá. Adél, co ty? Já se hrozně těším. Těším se, co se dozvíme o mužích, o jejich emocích, jak vlastně ty emoce vnímají, jak je prožívají. Těším se. A my vlastně, když jsme si s Adél dělali nějaký jakoby záchytný body k těmhle rozhovorům, tak vlastně jsme tam dali nějaké otázky, které nám pak vlastně zpětně přišly, jakože vytváříme sami nebo držíme se sami těch mýtů. Víš, třeba otázka, jestli se nějak liší emoce mezi muži a ženami, a kterou nakonec jsme i vyhodili. Takže uvidíme vlastně, kam nás to zavede a necháme se asi víc vést s těma našima mužima teda. No a v tom dnešním díle bychom rádi přivítali dva dobrovolníky, dva první odvážné muže, kteří souhlasili a šli do toho s náma. A to je Patrik a Pavel. Podařilo se nám, nebo sešlo se nám to tak hezky, že jsou oba terapeuti. Pavel pracuje v Praze, Patrik pracuje v Plzni. Tak jsem na to hrozně zvědavá vlastně, jak k tomu budou jako přistupovat, protože přece jenom ti terapeuti možná to můžou vnímat trošku jinak než jiné profese, ale i přesto jsem moc zvědavá, jak to mají především jako muži, ne jako terapeuti, ale jako muži. Tak se těším. A ta první otázka je vlastně, co napadne muže, když se řekne emoce? Mm-hmm. Já si nejsem jistý, jestli můžu mluvit za všechny muže. A tak můžu říct, co napadne mě, protože možná je to i specifický trošku tím, že s tím přicházím nějak do kontaktu v rámci práce. S těma emocema možná víc. Ale pro mě je to taková trošku, já jsem na toho otázku i přemýšlel, dokonce dneska, než jsem byl běhat, tak jsem si furt jako říkal, co to jsou pro mě ty emoce. A já mám trošku pocit, že emoce je jenom takový název pro nějaký stav toho člověka uvnitř i těch věcí kolem něj, které se dějou. A že je to trošku taková iluze. Mně se trošku vybavil takový název Atlas mraku, jestli znáte ten film. Nebo tu knížku, tak pro mě je ten název takový vlastně kus zajímavý nebo vtipný v tom, že ten atlas je vlastně zachycuje něco, co je kus jako nepopsatelný, že ty mraky mají různé tvary a tak. A pro mě tohle jsou kus emoce, že jsou to nějaké stvary, které jsou hodně nepopsatelné, hodně jedinečné a ty názvy, které pro ně nějak máme, se snaží kus jako zachytit, ale vlastně zachycují něco, co je kus vlastně velmi jako po každé individualizované i pro toho člověka, i pro tu konkrétní situaci. Takže tohle jsou kus pro mě emoce. A já mám takové dvě vlastně myšlenky k tomu, že jsou nějaké jako pro mě základní emoce, které jsem se nějak někde jsem jako četl, že nějakých 8 základních emocí. A ty nějak jako prožíváme. Ale myslím si, že to není něco, co bych jako v realitě nějak vnímal. Spíš jsou pro mě emoce nějaké moje vnitřní stavy nebo nějaké pocity, které prožívám v těle, různě v žilách, v orgánech a tak, které nějak si všímám, když se kolem mě něco děje. Tak myslím si, že toho je asi taková nejvýstižnější pro mě nějaká definice toho, co jsou pro mě emoce. Mm-hmm. Tak ta první otázka. Co napadne muže, když se řekne emoce? Jak jsem si takhle, když jsem ji slyšel, jak se mě první napadlo, musíme si promluvit, takže trošku se vystraším, že když se řeknou emoce. Myslím si, že to jako vlastně muže často napadne, a teda nejenom mě, ale i ostatních chlapi, že to napadne, jako, že z toho trošku je to nějaká větší věc, než že to je něco jako důležitého, takového tajemnějšího, s čím se nějak jako složitější nakládá, než to jako ve skutečnosti vlastně je.
A že ty emoce jsou teď takový, jako že to je nějaká součást psychiky, která je jako protežovaná, která by měla být jako výrazněji se ošetřovat, nebo že jsme na ní nějak zapomínali a vůbec na ní neumíme myslet, ale takže možná napadne trošku se, trošku přitom vystrašejí si myslím chlapi, když se řekne emoce, jo, že se, budeme se bavit o emocích, tak... Patiku, a napadají ti nějaké mýty nebo nějaké předsudky, které ve společnosti vládnou o mužích a emocích? Já myslím, že už ta otázka je pro mě kus vlastně mýtus, že jsou nějaké jako mužské emoce. Já mám pocit, že ve výsledku jsou všichni lidi nějak jako stejní. I tím, že si hodně vlastně povídám se o emocích, ať už s mužma nebo se ženama, tak mám pocit, že to prožíváme nějak jako stejně. A možná nějaký rozdíly tam vidím a spíše mi přijdou víc nějak kulturní nebo možná i fyziologické v něčem. Že si všímám, že možná, že muži jsou nastavení pro nějaké emoce víc, více jako třeba prožívat, ale nejčastěji se vlastně setkávám spíš s tím, že je to dané tím nějakou tou výchovou a nějakým tím prostředím, kterým se ti muži pohybovali, tak že vlastně to hodně ovlivňovalo to, jaké emoce prožívají nebo jaké emoce jsou schopni jako vlastně nějak popisovat a připustit si. Než že by to bylo nějak, že existují nějaké mužské emoce a ženské emoce. A napadají ti nějaké jako mýty nebo předsudky, které ve společnosti vládnou o mužích a emocích? No, myslím si, že takový ten jako mýtus, že muži nemají emoce, že už to tak jako moc jako neběží, jo? Nebo že bych se potkával s chlapama, který by řekl, já jsem jako dobrý nebo špatný a je to nějaký velký složitosti v tom nehledat. Ale myslím si, že furt je, jako, nebo máme v sobě nějak zakořeněný možná mýtus, že ženy to prožívají třeba ty emoce jako nějak výraznější, nebo že jich znají víc. A v té stránce jako nakládání s těma emocema druhých, že v tom jsme jako nějak pozadu hodně, jo? Že si myslíme, že tomu nebudu nikdy rozumět, to já nikdy nedokážu pochopit. Já to vnímám jenom tak jako lehce. A nebo jako ne tak hluboce. A tak to si myslím, že je takový, že v tom jsme nějak jako vychovávaný, takže to pak třeba v partnerských vztazích teda, nebo mužů se ženami, takže to dělá, jako může dělat, jako že tam přicházíme s takovou, jako v tomhle jsme horší, v tom jako nejsme tak citliví, nemáme na to takový schopnosti, radary, jako to poznat, jako to mají ženy. Jo? A, to tak, a já si myslím, že to je mýtus, teda, že to tak být úplně jako nemusí. To tak není. Mně napadá, jaké emoce vlastně znáš? Vlastně přemýšlím, jestli se ptáš na to obecný, jo, že znám těch třeba 8 emocí základních, jako strach, hněv, smutek, znechucení, radost, přijetí, co tam je ještě, překvapení. No, asi těhle, nevím, jestli jsem vyjmenoval všechny. To je taková ta teorie od toho Plučíka. Ale a já je asi všechny vlastně prožívám do nějaké míry. Když se budu spíš bavit o tom o sobě, tak ale neřekl bych, že vlastně, že většina z nich je pro mě jako nějak důležitá. Že jsou nějaké emoce, které, když se řekne jako znáš, tak si spíš představím něco, co je pro mě jako blízký a hmatatelný a nějak s tím jako každý den se nějak potkávám. Tak v takovém smyslu znám spíš jenom pár emocí a řekl bych, že nejvíc hněv. To je taková významná asi emoce moje. A pak nějaká taková blízkost. Možná v té teorii je to jako přijetí, ale nejsem si jistý, jestli Kuček myslel tohle přesně, co já prožívám, ale já bych to nazval nějaká taková mezilidská blízkost nebo takové spojení. Jaké emoce vlastně znáš? Já všechny jménem a jaký emoce znám, tak
jako ze své zkušenosti, ze svý, jaký jsem zažil, no tak předpokládám, že fakt jako hodně různých. No a nejvíc já mám jako sklon trošku k nějakému jako úzkostnému prožívání, takže nejlíp se znám s těmi jako nějakým strachem trošku, s obavami, ale zase dobře se znám asi z radostí, veselostí, takže to mám taky. No, tak znám, ale jinak bych je asi dokázal nějak jako vyjmenovat. Já se spíš třeba při práci snažím nějak to jako strukturovat do nějakých třeba těch 5 emocí, aby jsme to jako když mluvíme o těch emocích, tak nějak jako převíc to z těch takových opisů do nějakých 5 základních emocí, což tom směru teda, že, který děláme třeba s tím zvládáním steku teda je, že je užitečný, že si trošku získáme odstup od nějaký té emoce, když ji vlastně jako zakategorizujeme do nějakého, jako je to směs jedničky, dvojky jako v steku a strachu, tak to pomáhá nám při té práci. A s jakými emocemi se nejčastěji setkáváš ve své sociální bublině mezi svými kamarády, přáteli a tak? Já bych vlastně řekl, že nejvíc úplně se potkávám právě s nějakým takovým pocitem sounáležitosti a spojení s těmi lidmi. Myslím si, že je to něco, co si jako neuvědomuju úplně na první dobrou, protože když to není taková ta negativní, nepříjemná emoce, tak mám pocit, že člověk se to tady jako si to třeba nevšímá u sebe, nebo já, ale když se na to zaměřím, tak si myslím, že jo, že je to vlastně takový pocit, že jsme na jedné lodi a že jsme se nějak blízcí, že máme nějaký společný něco, společný svět, nějaké spojení mezi námi. Tak to si myslím, že je vlastně nejčastější emoce, s kterou se potkávám já nějaký bublin. S jakýma emocema se setkáváš ve svojí sociální bublině nejvíc, třeba mezi svýma kamarádama? No tak teďka je to, jako myslím, že je to nějaká kombinace nějakého jako strachu trošku, jo, že pociťujeme všichni naštvání nějakého steku teda, že to je teď jako častá emoce. A pak ten zbytek je to spektrum, který zažíváme všichni pořád, jo, nebo nějaký jako rozdělený, ale ty, co teďka se jako objevují, tak si myslím, že to je jako strach, stek, že to cítím nejenom teda mezi kamarádama, nebo ve své sociální bublině, ale i s těma lidma, co pracují, takže se to jako objevuje, no, nejvíc. Teď, když bychom to vztáhli jako na muže zase obecně, tak myslíš si, že si muži dokážou přiznat své emoce? Já vlastně nevím, co znamená přiznat si. Jestli to vlastně znamená začít si uvědomovat. Protože já mám pocit, že když jsem v nějakým mužským kolektivu, nebo když jsem jako v nějakém smíšeném kolektivu, tak si často ty emoce nějak vyjadřujeme navzájem, ať už ty pozitivní, anebo často i ty negativní. A mám dokonce naopak pocit, že říkáme víc než ženy. Že mám pocit, že ženy jsou takové víc jemné, nebo takové víc zdrženlivé možná v těch emocích, nevím. A že my jsme takový jako přímější v tom kontaktu. Nebo možná intenzivnější, nevím, možná, že to je o nějaké citlivosti, spíš, že ženy si vysílají nějaké signály, které já ani vlastně si nevšimnu, ale často mám naopak pocit, že to říkáme tak víc jako na rovinu, to, co cítíme a běží nám hlavu a tak. Takže mám pocit, že to přiznání těch emocí je vlastně jako velký u těch mužů. Vzhledem k té jako mužské populaci, tak myslíš si, že si jako muži dokážou své emoce přiznat? No, tak přiznat si myslím, že
Jo, jo, že, nebo tak už jo. Nevím, jak si to právě třeba to pojmenovat, jo, jestli to, jestli jako nejsou všechny, nebo to, co říkají, že jsou emoce, že cítí, tak třeba nebývají emoce, jsou to nějaké myšlenky, nebo jako nějaký jako soudy, nebo postoje teda. Ale myslím si, že si je dokážou jako přiznat, jo, že přiznat si je dokážou, no, myslím si, že jo, že, a samozřejmě teda asi je to rozdíl, s kým mluví, jo, teda o tom, jo, ta moje bublina je tak, že se o tom nějak bavíme, teda, že o emocích, a řekneme si je, dokonce nějak asi pojmenovaný, ale vlastně nevím, jestli se jako běžný, jako hospodě, teda to asi je těžký třeba říct, jo. A je to pravda, že řada těch jako lidí, s kterými nějak pracuju, tak po čase třeba, že jako nějak po tom, co pracujeme na nějakým problému, přejdem takovýmu jako nějakému udržovacímu, tak říkají, je to tak, já si nemůžu o tom s nikým popovídat, jo, jakože to není terapie, už třeba to nějaký jako doprovázení tam, takže jim to chybí, jakože se svýma kamarádama často nemůžou jako, ne přiznat sobě, ale říct o nich někomu dalšímu, no, což si myslím, že je další teda úroveň nebo další strana. Mm-hmm. A jak to máš ty? A dokážeš si teda emoce uvědomit, přiznat, připustit? A jak to máš? To nevím, to bych možná řekl spíš moje okolí. Já si myslím, že jo. Já si myslím, že vlastně vnímám velmi intenzivně ty emoce. Že pro mě se to hodně spojuje s tím tělesným zážitkem. A že to tělo vnímám a že ho mám, že vlastně v těch situacích velmi dobře si všímám, jak moje tělo reaguje na tu danou chvíli. A k tomu se mi vybavují pak nějaké vysvětlení toho a tak dále. A z toho vlastně vzniká ta emoce. Pro mě. Takže bych řekl, že jo, ale nevím, co by řeklo moje okolí. Jak to máš ty osobně? Dokážeš si emoce jednak teda uvědomit a jednak nějak přiznat? No, snažím se a myslím si, že jo, že si dokážu uvědomit, co se tím. A ještě tak, že takový trošku analytický v tom a rejpavej, takže si to jako snažím, co to je vlastně, si nějak jako pojmenovávat. Přiznat si sobě si myslím, že jo. Vyprávět někomu, tak si myslím, že taky asi líp než jako tý populace a není to mýma dovednostma, ale tím, že mám okolem sebe lidi, s kterýma jako jsme na tohle zvyklí, s kterýma tuhle tu možnost máme, tak to, je, to si myslím, že mám. A no, tak ještě něco s tím dělat, tak to bývá těžší. No. A dokážeš, a teď směrem ke svýmu okolí, dokážeš o těch emocích mluvit, když je zachytíš? Mě to nějak nedělá problém. A spíš si myslím, že ty emoce jsou o tom, aspoň pro mě víc, o tom, že je nepojmenovávám třeba přímo. I když to taky někdy. Ale spíš o tom, že dokážu nějak jako vyjádřit v tom projevu. Mm-hmm. To není něco, co bych se snažil nějak jako krotit nebo zamaskovat, ale že to je nějakou přirozenou součástí toho, co dávám ven. A myslím si, že to jako stačí vlastně, že není vždycky potřeba to nějak jako exaktně říkat, teď cítím tohle a tohle. Ale že to ti lidi jako poznají vlastně z tónu hlasu, ze slz, z úsměvu, z čehokoliv, co jako tam u toho je. Tak jednodušší je asi to teďka o těch takových, co máme sdílený, jo, teďka, co jsou podobný. Asi bych se teďka neodvážil nějak jako probírat, že jsem, že mám třeba radost z toho, jo, nebo co si. A tak to je jednoduchý.
A zase si myslím, že to je nějakou bublinou, teda, v který já žiju, kde jsme na tohle zvyklí, tak si myslím, že jako dokážu o svých emocí. A na druhou stranu teda zase ale ne asi tolik, jak třeba, jako, jak ta šance je, jo, jako, jak by byla veliká, takže chápu, že jako nemají ty ostatní, který ještě jsou v jiný bublině, teda, tak nemají takovouhle příležitost o nich mluvit, ty chlapy, jo, že to může být složitý. A jsou nějací lidé, se kterými to je pro tebe jednodušší projevit tu emoci a se kterými naopak cítíš, že tam to úplně nejde a uvědomuješ si třeba, jaký je tam rozdíl, proč to tak je? Já si nemyslím, že se potkám úplně s lidmi, který bych to nedokázal. Asi mi to je nějak jako, asi jsem si to nějak možná naučil už, nevím, ty emoce projevovat. Asi jsem s tím neměl nikdy problém, bych řekl. Určitě, kdy mi to dělal problém kdysi, co si pamatuju, a možná že se v takových situacích ještě nikdy jako ocitnu, nebo ocitávám, ale úplně si jich nedohlu, asi jich není moc. I když se cítím ohrožený nějak tím člověkem. Takže když je to někdo, kdo mě nějak prostě, já nevím, křičí na mě nebo cokoliv, nebo vím, že mě nějak chce jako mi ublížit, tak to určitě není chvíle, kdy ty emoce tam jsou. I když to není úplně pravda, protože často tam je pak ten třastek, jo, ten hněv, takže nějaká emoce se tam přece jenom jako projevuje, ale určitě to není takové volné projevování. S kým máš pocit, že je pro tebe snazší o těch emocích mluvit a s kým je to třeba nějak drhne, že to úplně nejde? Aha. Jo, no tak jako rozdělit to... Nevím, no, tak je to jako s blízkými přáteli, je to jednodušší samozřejmě, je to jako snažší. Nevím, třeba s rodičema je to těžší, jo. A s cizími lidmi v autobusu se tomu musím bránit, teda, abych to neudělal, abych se jako nepovídal. Ale jako třeba jako s muži nebo s ženami si třeba myslím, že v tom nemám jako rozdíl, jo, že se o tom povídat, tak to v tom takhle nepoznám, no, rozdíl. Mě napadá, co je na emocích pro muže nejnáročnější, nebo vlastně, co třeba je nejnáročnější pro tebe? Pro mě paradoxně, já mám pocit, že je to takový jako mýtus, že je náročný pro muže emoce projevovat a cítit vůbec a všímat si a tak. Pro mě ne. Pro mě naopak nejtěžší je nějak zjemnit, možná, nebo naopak nějak jako skulturnit, aby nebyly takové silové. Že když mám radost, tak to je vidět, že mám radost, a když mám hněv, tak je vidět, že mám hněv. A někdy je toho jako moc, spíš bych řekl. Že vlastně tak to jako dá do takových norem, aby to bylo pro ty lidi všechny jako vlastně v pohodě. Spíš myslím, že tohle je pro mě to náročné. No a co je jako pro muže na těch emocích nejnáročnější, nebo co je nejnáročnější pro tebe? Na emocích nejnáročnější. Tak některý se jsou těžký, že? Některý se jako to prožívání je jako složitý nebo nepříjemný od ně, že to jako má ty. To je náročný. Myslím si, že jako takový to, jak fakt nějaký, ty jako ty kompetence s nakládáním s emocema, teda, tak že ta stránka jako poznat to na sobě, bývá třeba pro chlapy jako taky těžší, teda, že to neumějí pojmenovat a to se dá nějakou edukací, teda si myslím, jako zlepšit. A to si já myslím, že třeba už jako umím tím, čím jsem jako se naučil, někde dozvěděl. Potom jí nějak tu emoci jako zvládnou u sebe, teda by to nebylo dlouhodobě jako těžký prožívání, tak to se mi teďka jako vlastně, to si myslím, že je taky náročný teda pro chlapy a teď teda jako vlastně tou prací, co dělám, tak mi jako docela pomohlo si uvědomit, že jako
můžu řešit třeba jenom to chování nebo nějaké jako myšlenky spojené s těma emocema, které abych se jako nepotencoval, ale že tu emoci hod musím nechat nějak jako doznít a prožít, že to je OK, že je nepříjemná teďka chvilku u mě a že se nemusím vyděsit teda toho, že ji zažívám nepříjemně. Tak to si myslím, že je pro muže obecně jako těžší, že se jako toho leknou, nějaká ta emocionální flexibilita, že není taková u nich, jo, nebo že nemáme takovou, že se lekneme, jako, jak je to možné, že to mám si něco udělat rychle, abych se toho steku nebo smutku nebo jako zbavil a zvolím teda nějakou jako nepřípadnou reakci, teda, která přehnanou třeba, která pak má v důsledku, jako uškodí mě nebo fakt těm lidem okolo mě. Tak to jsem si teď, jako, když to jako ty lidi třeba učíme, ale ty, nebo ty chlapy učíme, tak to jsem si uvědomil teďka, když jsem byl někde v Kauflandu, mě naštvala paní prodavačka a byl jsem na ní ještě jako za 20 minut naštvaný, říkal jsem si, co jsem to za blázna, že jako cítím stek ještě 20 minut jako potom, co ona už o tom pravděpodobně nevěděla. Tak mi to pomohlo si to vlastně uvědomit si, že jako, ale neudělal jsem nic, neudělal jsem ostudu žádnou, nerozbil jsem nic, nekřičel jsem na ní, pozdravil jsem i dokonce nakonec. A že to prostě přejde samo. Že můžu jako třeba rozdýchat nějaký ty tělesní projevy, nepříjemný, a ta emoce pak jako časem ustane, jo? Že to jako to proběhne, že to má nějaký jako průběh. Tak to je, myslím, jako dobrý a to se snažím třeba teďka víc teda i těm lidem, jako chlapům říkat. A co s tebou dělají silné emoce jako druhých lidí? Jsou třeba nějaké emoce, které když dají ostatní jako najevo a jsou hodně intenzivní pro tebe, takže i třeba fakt nezvládáš, nedáváš? Já jsem si už poměrně jako zvykl na ty emoce těch lidí kolem sebe. Asi tím, že se prostě s tím setkávám furt v práci, tak tam ty lidi hodně projevují emoce. Takže vlastně nějaký smutek a strach, zoufalství a jiné věci mě nějak vlastně jako nerozhazujou. Jediné, co si myslím, že je pro mě jako určitě, co je pro mě náročnější, když se někdo bojí jako hodně vzteká. Tak ne, že by to bylo nějaký, že bych se tomu vyhýbal, to ne, ale kdybych měl vybrat něco náročného z těch všech různých variant, tak si myslím, že to je tohle. Mm-hmm. Že když někdo jiný vlastně se steká, tak já mám taky tendenci do toho vlastně naskočit a udržet si nějaký odstup a chladnou hlavu je, myslím si, důležitý a zároveň jako to nejtěžší asi, když mám něco vybrat. Co s tebou dělají silné emoce ostatních lidí? No, a to je ta druhá stránka, že myslím, že to je náročný, jako naučit se nakládat nějak, nebo poznat taky zase a nakládat s těma emocema druhých lidí. A to si myslím, že to je těžký, no, že to jako neumíme. Já mám jako vlastně nějaký naučený vzorec to jako spíš odlehčit, třeba nějak, jako nějak to odvíct, tu emoci a závidím těm, kteří to umějí jako zvládnout dobře ty emoce, jak u sebe, potom těch druhých, že to něco evokuje vždycky i třeba jako fakt pomoc tomu druhému, jako no, tak to je těžký, teda. A pro chlapy si myslím, že to je těžký. Jako no. Na čem třeba závisí, jestli se jako otevřeš těm druhým lidem a jestli jako dáš tu svou emoci v šanc pro ostatní? Pro mě to asi není úplně jako tak těžký to dělat. Myslím si, že je to o tom pak prostoru s tím člověkem, že pro mě je důležitý, aby tam byl ten nějaký čas pro to pochopení. Protože mám pocit, že když už jde o ty emoce, tak je potřeba tomu dát nějaký prostor takový intimní, nebo jak to nazvat. A tím nemyslím, že musíme být nějak jako skvělí kamarádi nebo něco, nebo se nějak zbližovat, ale myslím si, že minimálně nějaký čas na pochopení té emoce, vysvětlení a vlastně přijetí toho druhého, a abych viděl, že i on mi rozumí v té chvíli,
tak si myslím, že to vyžaduje nějaký jako čas a i snahu z obou stran. Takže když to tam jako není z nějakého důvodu, že třeba spěcháme nebo znamená, nějaký rušní tramvaj nebo cokoliv, tak, tak to tolik jako asi neventiluju ty věci. No a na čem třeba u tebe závisí, jestli se jako otevřeš těm druhým dáš? No, na nějaký blízkosti, kterou teda asi čas prověří třeba, nebo, jo, že, nebo společný nějaký zážitek, tak na tom. Uh-huh. A existují nějaké konkrétní situace, kdy je to pro tebe těžký právě dát ty emoce najevo, nebo vyloženě ti jako brání je projevy? Hmm. Myslím si, že ne. Nenapadá mě nic takového, kde bych se řekl, že tohle je fakt něco, co nedávám. Myslím si, že ne. Někdy si vybavuju, a to bylo spíš dřív, že když jsem byl hodně jako naštvaný na něco, na někoho, a byl jsem v té situaci, kdy jsem věděl, že vlastně to naštvání by způsobilo jenom jako škody, tak v té chvíli jsem vlastně se snažil to jako nějak nepouštět ven, ale zároveň jsem byl tak naštvaný, že jsem nebyl schopný jiný reakce. Tak možná tohle je ten moment, kdy je to nějak jako těžký. No, tomhle. A existují jako nějaký konkrétní situace, kdy vyloženě jako ti brání se projevit? Nějak jako brání ti projevit tu emoci? Jsou nějaké takové konkrétní situace? No tak... Ty taky jak záleží, jaký jsou to ty emoce, jo, a jaký jsou ty projevy. A některý mám prostě naučený, že se jako na veřejnosti úplně nedělají, že plakat na veřejnosti bych se ostýchal, nebo mimo nějaký situace, které jsou tomu, tak tyhle, jakože na veřejnosti něco jako hodně, anebo se vztekat, rozčilovat, nadávat se na veřejnosti, bych se taky, jako, bych to nedělal teda, a to mi brání se projevit, no, jako ten ostatních, tak to určitě. Když si dovolíš ty emoce projevit, tak s jakými reakcemi se nejčastěji setkáváš ve svém okolí? Hmm. Já mám takové dvoje situace, bych řekl, kdybych to tak jako rozdělil. Jedna je, že je to hodně o tom přijetí takovým, které se nějak ukazujeme s těma lidma. Jo, že když jsem třeba na tréninku s ostatníma chlapama, tak prostě to takové to vyjadřování toho, že jsme tam rádi spolu, je vlastně hrozně příjemný. A myslím, že si to dáváme najevo. A že když to vlastně já vyjadřím, tak oni mi to dají zpátky v té chvíli. A zase naopak, že to je taková jako vlastně hrozně příjemná atmosféra. A to samý vlastně doma. Tak to jsou jakoby takové chvíli, kdy to nebo takový jeden způsob jako reakce, s kterou se setkávám na ty emoce. A pak ty negativní si myslím, že nebo negativní, no ale když je to nějaký smutek nebo naštvání nebo něco, tak je to často ve chvíli, kdy jsem něčím nespokojen a vlastně v té chvíli je to uprostřed nějaký jako diskuze nebo až hádky. Takže ta reakce není nějaká jako, ani bych nečekal, že bude nějaká, jako že mi někdo poděkuje, že jsem vyjádřil emoce nebo tak, nebo že mě bude nějak hrozně zrcadlit, jak super to vnímá, nebo jak chápe, co tím myslím. Spíš to bylo takovou jako součást komunikace, že řeknu, jak se cítím v té chvíli, nebo co mi jako vadí a proč, že to, co se mnou dělá. A ten druhý často řekne to samý. Jo, a nějak si spíš vyměňujeme ty informace, než že by to bylo nějak jinak. A nemyslím si, že to, nějak mi to nevadí, že si lidi v té chvíli s těma mýma emocemi nezachází nějak jako opatrně nebo něžně nebo něco podobného. No a když už si jako dovolíš emoci projevit, tak s jakými reakcemi se často setkáváš jako ve svém okolí? Tak asi spíš pozitivními, no, když to říkáš takhle, tak jako, že to jako, no, ne, s nějakým odsudkem jsem se vlastně nesetkal, jo, nikdy,
No, takže to si myslím, že naopak, že si myslíme, že to, ty lidi nějak zastrašíme, ale že většinou je to tak, že je to vlastně pozitivnější ta reakce, než jsme čekali. Jakou emoci máš rád? Nebo dokázal bys dokonce třeba říct, jakou emoci si stojí jako za to prožít jako muž? Já dokážu, ale myslím si, že to asi ženy mají podobně. Nevím, ale možná, že mají ještě nějaké speciální emoce, které vám vůbec neznám. Často matky popisují spoustu emocí, které mě jsou kus vzdálenější. Ale pro mě je to taková, a já nevím, jestli je to úplně emoce, jo? Ale pro mě jo. A je to taková, jednak ta blízkost s tím druhým, a jednak taková krása. Že mám pocit, že některé chvíle jsou prostě krásné a nemusí to být velké momenty, často jsou to věci, co vidím v přírodě, nebo třeba já často chodím běhat, tak to je takový pocit u toho příjemný i fyzický, i jako to okolí, když vidím, jo, taková změna toho stavu. A že to jsou momenty, které pro mě jsou ty, které stojí za to si užít. Mm-hmm. Že bude to nějaké spojení s lidma, anebo je to nějaký pocit krásna z něčeho. Jakou emoci máš rád a jakou emoci máš pocit, že jako stojí za to si v tom mužském světě jako užít? Jo, v mužském světě si užít jako... Aha, no tak myslím si, že to, že tak mám rád ty co přináší něco příjemné, tak radost mám rád, určitě nějak vzrušení mám rád. Možná jako nějaký, jako že co si myslím naopak, že nemáme moc, jako tak ten smutek třeba neumíme, jako v tom mužském světě smutek. Vlastně se stekem nějak jsme se jako, třeba ventilaci jsme se naučili nějakou, ale smutek třeba neumíme, jo. Ale jako radost asi společnou, no a společnou si užít. Taky vlastně možná, ale tu já teda si dokážu žít v tom mužském světě nebo projevit, radovat se z nějaký jako hlouposti. A možná jakou otázku bys teďka jako položil třeba mužům ty na našem místě, jestli něco, co nás třeba vůbec se nenapadlo? Jo. Napadlo vás asi všechno. Aha. No, já bych se možná mužů ptal, jako víc by mě zajímalo, a tak jako muž teda, jako, co si myslí o těch ženských emocích, teda, jestli jsou pro ně jako opravdu nějaký, jako, jestli jsou třeba, jestli to vnímají, že jsou jako ty naše mužský a ženský, nějaký jako, že to jsou stejná emoce u různých lidí, nebo jsou to různý živočišní druhy, teda jako ty, těch emocí, jestli naše radost je stejná jako ženská radost, náš vztek je různý jako, stejný jako ženský vztek. Tak to by mě vlastně zajímalo, jak to, jak si to muži myslej, i jak to je, teda. Takže, no a jak si to myslíš ty? Já si myslím, že to je stejný, teda, jo, že to máme... ten prožitek bude asi podobný. Samozřejmě chování máme nějaký jako naučený jiný, teda, tak to je nějaký můj. Jako, ale no, myslím si to, takhle. Myslím si to, ale nejsem si tím jistý a nejsem si jistý, jestli se tím jako i ve skutečnosti řídím, že to je tak stejný. Jo? Jestli někde jako, a řekl bych, že to je stereotyp, že řeknu, jako, no, oni to mají jinak, teda, ale možná, ale i jestli je to stereotyp, tak to jemu určitě občas jako podlehnu, jo, nějakým, že to mají. Takže Adel, příští díl musíme udělat téma muži a ženské emoce. No, to si myslím, že to je... Jo, to je dobrý, jo. Důležité. Dobrý typ, jo. Tak, to bychom měli. Bylo to skvělý, hrozně... Mě to bavilo, moc se mi to líbilo a bylo zajímavý poslouchat, jak to muži mají se svýma emocema. Co ty? No rozhodně, já jsem nadšená, že jsme si do prvního dílu teda vybrali vlastně Patrika a Pavla, kteří teda tomu dali úplně maximum a jsem sama zvědavá i třeba na reakce sledujících nebo jako lidí, jak se jim to bude líbit. A musím říct, že jsem se vlastně i já dozvěděla plno věcí, které možná jsem měla zažitý nějak jako víc stereotypně. Co ty, Adel? Mm-hmm.
Určitě, určitě. Já jsem se tam taky jako setkávala s otázkama, vlastně, které mi běžely jako hlavou, že to mám já nějak a nějak to jako vnímám, ale že ti muži vlastně fakt to mají jako rozdílný. Ještě možná na ten závěr já řeknu, že i když dneska se nám tam sešli v tomhletom pilotním dílu Patrik a Pavel, dva terapeuti, kteří ještě budou i ve druhém dílu, a tak prosím vás, kdokoliv z mužských posluchačů nebo nějakých jakoby uchazečů do podcastu, nenechte se těma profesema nějak ovlivnit. A profese tady vůbec nehrají roli, ani věk, ani prostě nic jiného. Byla to opravdu čistě náhoda. Doufáme, že se vám první díl teda líbil. Pokud se vám líbil, tak určitě ho šistě dál sdílejte, ho budeme moc rádi. Případně dejte odběr, ať vám další díly s muži neuniknou. Sledujte podcast Mužský prostor a my se na vás zase budeme těšit příště. Mějte se. Přesně tak. Mějte se hezky a těšíme se.